Strana 55, cvičení 3, přečteme si zadání. Z paměti odhadněte výsledky, příklady poté vypočítejte. Takže z paměti výsledek odhadneme 800 děleno dvěma, to je 400. Takže výsledek by měl být něco k přibližně 400. Tak a já to vypočítám taky z paměti, protože si to rozdělím na 800 a 12 a nejdřív vydělím 800 děleno dvěma a k tomu přidám 12 děleno dvěma, takže to je, tohle je těch 400 plus 6, 406. Výsledek, tak, jedeme dál. Odhadneme výsledek 60 x 30, 6 x 3, 18 1800 je můj výsledek. Tak, ale tohle to si teda napíše raději pod sebe. 62 x 29. Tak, 9 x 2 je 18 a 1. 9 x 6 54 a 1 55. 2 x 2 4. Musím po desítky. 2 x 6 12. Tak, podtrhneme 8, 9, 7, 1. Takže 1798. Já si myslím, že jsem počítal dobře i u Ačka, i u Bčka. No, dva příklady nechám na vás. Odhadněte fakt z paměti a potom vypočítejte a uvidíme, jak jste byli přesní. Takže na chvíli přerušte video. Tak a já za tu chvíličku jsem si tady udělal ještě ty odhady, takže tady odhaduji jako 800 děleno 4. tady, že by to mělo být přibližně 200, a tady 20 x 30, takže 2 x 3, 6, 2, 0, přibližně 600. Tak, to jsou moje odhady, 406 tady jsme byli přesný, takže ten odhad, odhad tady 206 a tady o trošku bezvadný. Takže ty odhady opravdu slouží k tomu, abychom měli, když něco vypočítáme, přehled, zda jsme počítali správně.